Zdravím všechny pařminy a pařminky a já vás vítám u mého nového videjka, tam kde si zajedeme Ops Simulator. Tohle se bývala nejdříve dobrá hra, ale dneska už to tak nebývá. Nevím proč, ale Pet Simulator X, to je už nejlepší hra v Robloxu. Dobře, ale co nám tato hra nabízí? Můžeme tady sbírat orbička ve hře. Tady máme počkod, daily chestku. No, bez problému si odměnu vyzvednu. Wow, aspoň na nějaký pety, kočky. To jsou i v Pet Simulatoru. Toto je co? Nevím. Tak, co? 1250 gemů? Si děláš srandu, jo? Tady máme tlačítko sell, prodáme to. A shop. Dobře, wow, tak já tady můžu být Magic. What the fuck? 1 milion peněz. Dobře. Jestli byste chtěli asi další pokračování, tak nezapomeňte hodit like. Pro 10 lajků uděláme nový video. A ano. Stala se těžká neura na YouTube. YouTube smazal. Tlačítko dislikeu. Ne tak docela. Ale vy nevidíte, kolik tam mám dislikeu. No, to je taková škoda. Dobře, a teď jdem do té hry. Tak, Red Demon za 250 Robuxu. Ale tohle je mega dobrá hra. Já nevím proč, ji už ji nikdo nehraje. Dobře, ale tak pár hrdě ještě hrajou. No tak tohle je mega dobrá hra. Nevím proč ji nehrajou. Ale už to radši nebudu řešit. Kolikže stojí další? Aha. To stojí i Pet Simulator X za 10 000. Ale tam to nestojí za gemy, ale za peníze. Který se asi takhle taky dají. Těžko sehnat. No. Ach, jo. Ale my musíme zjistit, proč hráči nehrajou tu hru. Tak. Release použijeme, jo. Wow. A ještě tam bylo 1000 likes. Jo. Dobře, tak tohle nám aspoň pomohlo. OK, nemám s tím žádný problém. No proč nemůžu sebrat tuhle poušnu, no? Počkej, tak tohle se. Tak ať myslím, ať... ale z první osoby vypadá dobře. Tak, v této hře, co se asi mohlo stát? Jsem kouzelník a musím sbírat něco. Třeba jako orbička, abych mohl používat svou moc. Tím větší moc. Tím více, lepší. Počkej, tak pokud budu mít nový rebirth, mohl bych mít nového vizarda, A kdybych byl třeba holka, měl bych vizarda nebo vičku. Kdo ví? Pejsek. Come on. Ale 30%. Ale 40%. Peta, kterýho nikdo nepotřebuje. A je to kočka. Též, come on. Jupí, já se zaskáču. Pes, ale kolik mají statu? Ach, já myslel, že... Ale byl tam 10 tisíc, k... Ale aspoň to. Ale jo. Předtím jsem brečel, že jsem sbíral pomalu ty gemy, ale tečkom. Teď je sbírám nějak rychle. Holy shit. Dobře. Tak ty peti jsou dobrý na tom. Doporučuju použít ty kody release in a 1000 likes. A dostanete taky dobrý pety. Jako třeba například kočku, kdo by nechtěl kočku. Dobře, děkuji za kočku.
Kdybych nedostal kočku, já bych bez ní umřel, víte to? Umřel bych bez ní. Já bych to bez ní nevydržel. Dobře, ale teď jdeme. 216 za trezor. Za kolik krabičku? Za 108. Ale já chci vidět, jaký pet je tohle, nebo tohle. Já nechci furt dosávat jenom ty noobský. Chci třeba dosávat i lepší. Ne, jo, haha. Loser, že jsi to nepozbíral, loser. Pejsek. Jo, dvě kočky, jednoho psa, dva psa. Dva psy už máme. Ne, proč to zamykám, není to žádná legendárka. Tak. Dobrý, ale teď je to mega dobré upgrade. Abych řekl pravdu. Počkej, takže... jestli to chápu dobře, uka. Jasně, takže on vidí jenom svoje věci. Nemůže vidět moje věci. To je jako unboxing simulator. Ne, unboxing simulator to není tak. A nevím, jak to tak je. Nevím. Kdyby se věděli, tak mi napište do komentářů. Ale taky mi můžete napsat do komentářů, jakou hru si můžu zahrát další. A pokud budete mít šanci, tak se můžete i ke mně připojit. Ano, mám i zapnuté, že se můžete ke mně připojovat do hry. Ale kolik je? Ne. Takže to nemůžu vyupgradovat. Ale dobrý. Víte co? Jdem si je smazat. Ty kočky. Víte co já v těch clicking simulator nenávidím? Tam kde furt musíte vyupgradovat pety, třeba Golden, Rainbow, Diamond, Shiny, Void, Toxic. To já třeba nemám rád. Ale když třeba máte jednoho peta a musí být v jednom stejným stavu, no, to už je něco lepšího. Zatím se mi tato hra začíná líbit. Ale uvidíme až pak na konci. A já musím zjistit, proč lidi nehrajou. Protože říkal jsem Gemi, že jdou těžce pozbírat. Když máte noobský pety, aspoň když by stačilo 4 kočky, tak to máte. Jenomže ty lidi, tak nechápu. No já nemám triple hedge. Ano, protože to taky stojí robuxy. Bany? Dobrý. To je 15%, nice. Ale mohl bych dostat nějakého peta, který má 10%. Kočka. Říkal jsem kočku? Ne. Posledního peta. Pejsek. Hodnej pejsek, aspoň pro mě. Mám pejsky rád. Q best. A kolik přidává? Wow. To je dobrý. Kočky už se zbavíme. Máme 3 psy a 1 králíka. Teď bychom se mohli pokusit získat novou lokaci. Lokaci. Nejdříve, co bych udělal, bych prodal tohle. Pak máte 5000 peněz. Kolikže stojí rank? 1 milion. Víte, je tady jenom 1, 2, 3, 4, 5. 5 rank. Víš, pak, že tady můžete ještě upgradeovat. Tato hra není ještě ve vývoji. Nebo jo. Tato hra právě ještě začíná, takže jestli to tak je. Tak je to. Ale počkat. Teď je to insane dobrý. Teď je to jak dobrý. Dobře, dobře. Já s tím nemám žádný problém. Ani s diamantama. Ale chci vidět, jaký diamanty pak budou na tamtý lokaci v dalším. No, už nevím, jak dlouho se nenatáčel nový video. Ale jestli byste chtěli mít daily content, máte ho mít. Stačí na
stačí tam mít jenom 10 lajků. Cože, čestky? Viděli jste toho borce, cápka? Píp. Ano, přesně tohle bych řekl teďkom. Jenže nemůžu. Ano, 10 000 gemů už je. Za chvilku. Tak. Pojďme, pojďme, jo. Dobrý. Bude to lepší nebo horší? Tak. Jo. Přidáváme to tady po dvou. Ale ještě jsem nenarazil na žádný gemy. Co je třeba tohleto? Vajíčko, které stojí. Jo, tady jsou gemy. Jo, dobrý. Ne, teda špatný. Že když si uvědomíte, že tam se jich spawnovalo hodně. Kolikže jsou další? Jo, tak to už není stejný, nebo je? Kdo ví? Treasure. Loot. Jo, tak, aha. Tak už vím, proč to bylo tak, proč jsem dávali malou treasure game. Dobrý. 30%. Aha, už nemám gemy. Kolik má? Já jsem málem dal na něho multi delete. Pokud bych to udělal, tak jsem opravdu debil. Offers. Jo, boost. Všechny za robuxy. Všechno. Všechny zarobuxy. Ale no co, já jsem ten typ člověka, který si to vygrandí i bez robuxů. Dobře, rád si kupuju teleport. Ale když je tady třeba málo lokací. Kanon! Počkej, ne, tady ten první, že jo. Ne, 15%. Ohoho. A kolikže má? Jo. Tak ten je trošku lepší. Ano, no a co? Další. Dobře, dobře. Wow. No. Ale počkej. YouTube. Jsem nemá náhodou. Třeba Ruso. Ruso, jo. Vidíte? Stačí umět jenom anglicky. A ignadíte se sem. No. Toto je jenom malý update. Ale zbavili jsme se všech. A dostali jsme Rusa, jo. Jsem tak šťastný, protože Ruso je můj oblíbený. Rusa nebudu delí, Rusa nesmažu. Tak, Ruso and Gravy. Ne. Tak kdyby on zastavil. A tak to tam nejde přečíst. To je na prd, že to nejde předtím. Dobře, ale všimli jste si na ty gemy, jak rychle stoupají? To jak kle... Ne, ne, žádný. Co jsem to řekl? Klesa? Chvíle, jsem nějaký pošuk. Desert Overworld. 4,5%. No. Já říkám, že mám štěstí. Dobrý, nezbavím se ho hnedka. Zbavím, kecal jsem. Ale ne, že ho přesunu do koše, to ne. To je youtuber. Kód. Aha. No tak, mě už zbývá jenom malo, no. Tak,
Barel. Ne, to je ten první, že jo. Jasně, že jo. Ale dostali jsme Overlord Treasure. A barel byl k nám k ničemu. Haha, barely. Multidelete. No. A teďkom farmy na další lokaci. Počkej, ale teď jsem si tady něčeho všiml. Tady je teleport. Ten teleport funguje. Ne, ne. Ten teleport vážně funguje. Lidi, tak teď jsem vám usnadnil práci, pokud byste si tohle chtěli zahrát. Ten teleport je bez Robuxu, takže zdarma. No, já tyto hře dávám 10 z 10. Pošlete mi další hru do komentářů, a která bude mít nejvíce lajků, tak to natočím. Nevím kdy přesně, ale natočím ji. A záleží na vás, jestli se ke mně připojíte nebo ne. Total time. Jako dá se to. Jako dá se to. Dát si AFK playera. Nevypnout počítač. Tak byste to dali. Možná i byste to dali na to první. No jo, ale kdo by jel ten time? Kdykoliv se dá předběhnout. Kdykoliv. Ale co se nedá předběhnout? Je Total Coins. Jako dá, pokud už to nehraje ten Xark. Hele, kámoš. Ale já mám třeba hezkou profilovku. Nemám ani jak mě vůbec mohla napadnout tato profilovka. Na to ani tolik vysoké IQ nemám, ale... Moje profilovka tvoří zlatou korunku, Rusomeč, Bare Face Mask, FBI Suit, Black Sack, Shard of Valkyra a Bombastic Blink. Dvě věc, ne, tři věci už z toho nejdou získat. Co mít? Radši. Počkej, cože? To to mělo. No, já s tím bych se s vámi rozloučil. A jestli byste dali těch 10 lajků, tak na nový video, takže zatím čau.